Jsme si venčili našeho pejska a tam takhle v trávě jsou dvě malé kachničky. Jo, takhle si tady kráčí. Včera byli u přechodu, to jsem neměla mobil, no. No a takhle si tady kráčí u paneláku a čekají na žrádlo. Prý já z trávy Lenka a Vikča. Ahoj. Ahoj. Půjdeme na první.